Približne 50 dobrovoľníkov vymenilo v sobotu ráno posteľ za rukavice a vrecia. Dôvodom bola akcia Ukliďme Olomouc. Náš spolek Udržitelný Palacký ve spolupráci s Katedrou rozvojových studií pořádá jeden z největších uklidů právě tady v Olomouci. Tento spolok vznikol z iniciatívy študentov, ktorým nie je ľahostajné životné prostredie. Já jsem chtěla už loni tady něco takového zorganizovat, ale úplně se mi to nepodařilo, nenarazila jsem na ty správné lidi a tak, takže jsem ráda, že teďka to vyšlo. Dobrovoľníci mali k dispozícii rukavice a vrecia na odpad. Čistili okolie prírodovedeckej fakulty, bezručové sady i brehy riek. Jsme tady viděli, že je hrozně moc nepořádku, tak jsme si říkali, že to pozbíráme. Když to tu pouklízíme, tak to bude ještě hezčí. Další, kdo se velmi aktivně a z vlastní iniciativy zapojil, byla olomoucká Ololoď a ty nám sváželi odpad po řece Moravě. Když jsme vlastně na internetu zaznamenali, že vlastně čistíme Olomouc, tak jsme se spojili s tím, že každá ruka dobrá. Študentom aj verejnosti sa za 4 hodiny podarilo naplniť odpadom celkom 124 vriec. Už to neměli kam dávat, jsme ho vysypali. Jako ne do řeky.